Dobre. Ja som sa tady, že to chce prežiť na psího. Ten kámen do ní, oni asi spadnú. No. Žiča sa bojí. Ten je na řadu zelení. Víš, že to parkoval jsem. Ještě hydraně nesmát. To je taková levná hračka pro dětka. Vydrží to. Taková trvanlivá. Ale chvíli já mám to dětičky. Narostá to dostala seteru, kladivo na mám. Ho, teď to. Leď. Já už. Jeden! Ať to sletí a je to rozpřískodí. To nebude rozpřískodí. Jelínko, asi co mi? To něco vydrží. Záberu.